ne, ale chci to, já to chci, ale to to Zuzka? Tak, tak tady. Juj! je strašně zaklapčovaný. To je je Franti. buben! Mazej si to Koukej! Mazej. Buben! Ty jo, buben. To je Roni, to není tvoje. Tak to nevystavený dole. Jo, podívej se, mami! Páni, to je krása. To vypadá Super. na nějaké pohádky. Dračí pohádky. Čí to je, Zuzanko? Čí to je? Ukaž. Co je tam napsáno? Zuzanka. Jo? Jo, ukaž. Jo, Zuzanka. Dobře. Panička. Panenka. O, keramika. Panenka říká. Čišmarel, jsem rád dostat. Ale pokecka. Že bych dostala mobil. To není možný. Páni, Zuzanka má panenku, krásné. Ne, ale ty máš krásnou panenku. Aha, No jo, já dostala mobil. to není možný. Koukej. Co s ním budeš dělat? Nevím, co to Ježíška napadlo. Sice jsem se o něj jednou psala, ale... Tady jsem já, Zuzanka. Ne, to je Roni. No, to snad je sen. Můj největší sen. Krása, Zuzanko, krása. Tak si to rozbal, jo? Neví. Nevím, co to Ježíška napadlo. To bude taky tvoje. Tak jo, teď tam vrátím do krabičky. Sladečku. Tady to nechtělo tátu. Ne, to je moje. A teďka tady je ten obál. Já to nedám těm čupičům. To Ježíško mi napadlo. Já mám Ano, to pomáháš, ano. Ten pomáhá. Daríček pomáhá. Co to je tam? Vem si to. Vezme si to. Chci ten papírek, ne? Paček si papírek. Hej, počkej, to máš kus papíru.